Is it too good to be true? I want this so much, but don't know if I can trust you. My mind's racing fast, trying to find the red flags I'm used to. All these green lights, are they coming too soon? Caught between red and the green and you. A vy jste rozvedená? Ano. Ale máte nějakého partnera, který ho tajíte zatím, že jo? Ani ne. Iba jsem měla pocit, že budu že to mal řešit. No, máte... no, tak na toho dojde, že jo? Oni ho budou chtít proklepnout. Ano. Jinak ho vyfotí a řeknu, že se divně klátil cestou domů, to je jako... Prezidentovo, řekněme, váhavé chování ve slavnostním momentu vyzvedávání korunovačních klenotů se dnes notně rozebíralo i na chodbách Poslanecké sněmovny. Cítí se tu věc doma jako v zahraničí. A pak jsme se dohodli, že ho společně otevřeme. Novináři, to je další politická strana, víte. Takže když mu někdo zaplatí, on vám toho manžela trošku osolí. Tak čo, dohodněme se.